Hned se mým oblíbeným jídlem nestali a tak jsem se rozhodl odjet do Mexika. Bienvenido en México, tequila grande. Jsme v Mexiku, to znamená, že jsme vám mohli natočit reportáž o tom, jak v Mexiku se staví zdi, o tom, jak v Mexiku pijí tekily, anebo co v Mexiku roste, třeba kaktusy, tím zajím kaktuse. Ale my s Paťou jsme se rozhodli říct ne. My s Paťou jsme se vám rozhodli poděkovat. Chceme vám poděkovat za to, že jste nás celý tábor usilovně sledovali, že jste nás podporovali, že jste si k nám chodili pro podpisy, nebo aspoň ke mně, a za to, že jste tleskali a že jste s námi spolupracovali. Byla to pro nás velká čest natáčet tak obrovský projekt každý den. Byl to náročný produkčně, byl to náročný střihově, kamerově, kostýmově, make-upově, ale my s Tomkem si vždycky poradíme, takže jsme prostě hvězdy. To jsme, Paťu. Ale samozřejmě bychom chtěli poděkovat celému vedení tábora, které nám umožnilo na tomto projektu celkově pracovat. A hlavně všem vedoucím, kteří s námi ve všech scénkách hráli, protože, hej, bez nich by to prostě nebylo tak dobrý, jako to je, že jo, Tomko? A hlavně, my jsme nepřežili bez jídla, takže děkujeme i kuchařkám. Jste úžasný. Děkujeme Romanovi, Magdičce, Jarušce a všem vedoucím. No a komu děkujeme nejvíc? Vám, diváci táborníci, protože bez vás bychom to nikdy, ale nikdy netočili. A to je to poselství, co vám chceme říct, protože když se za něčem jdete a věříte tomu a dáte do toho všechno a hlavně své srdíčko a vydržíte u toho a stále tomu věříte, tak jednoho dne se váš sen stane skutečností. A to se splnilo nám s Tomkem a za to jsme strašně rádi, takže věřte, běžte a dokažte to. Paťo, to bylo pěkně řečený, ale já už teď musím na letadlo zpátky do Česka. Tak šťastný let, Tomko, ať ti to frčí. Díky, Paťo. Ahoj. Ať nám to všem frčí. Mama por Dios, por Dios que borracho vengo, que me siga la tambor, que me toque en el gelito, estás el niño perro. Takhle to neskončí. Za rok jsem tu zas.